Prosím. Je, děkuju. Není zač. Honzo, ty jsi herec, ty jsi moderátor, ale také jsi lektor. A dokonce jste s tvojí kolegyní Lenkou Bernardes napsali knížku, která se jmenuje Nikdy nedostanete druhou šanci udělat první dojem. Ano. Dokážeš mi nějak v krátkosti říct, čemu se mám vybarovat, abych udělala ten dobrý první dojem? Ty děláš velmi dobrý první dojem, tobě nemusím nic říkat, ale tohle je na další povídání. Já mám trošku jiný problém, Kristýnko. My tam říkáme o tom, jak se má člověk slušně chovat k ženám, ke společnosti, že u štědrovečerní večeři má být hezky oblečený, má dodržovat nějaké tradiční zásady. Ale teď je trošku jiná doba. A dost často se dostávám do patové situace, že říkám, že se muž má chovat slušně k dámě, ale dáma to nechce. Je vám ženám skutečně tak nepříjemné, když vám pomůžu do kabátu, když vám otevřu dveře nebo pomůžu s kuframa? Co mám dělat? Prosím tě, Honzo, prosím tě. Mám vytrvat? Ano, vytrvej, protože takovýchto gentlemanů je strašně málo. To je taková malá výzva, viď? Máš rád výzvy? Mám. Tak my máme takovou rubriku, která se jmenuje Adrenalinová výzva, ale protože jsou Vánoce, tak jsme udělali vánoční výzvu, kterou přijal módní návrhář Osmany Lafita. Co budeš No právě. Představ si, měl ukovat podkovu pro štěstí. Cože, elegantní Osmany Lafita v kovárně? Hmm. Tak to bych chtěl vidět. Tak se pojďme podívat. Byla nebyla za devatero horami a za devatero řekami malebná vesnička. Ve vesničce kovář a u kováře já, Belgičan a Kubánec. Říkal jsem černý oděv. No, já nevím. Černý, ale tak trošinku, aby se špítilo něco. No sluší ti, to vypadá dobře, ale budeš to mít černý. No, to jo. Teda ne. Tak se radši převlíkneme do pracovního. A když už jsme u té pohádky, jakže to mají Osmany Agy s pohádkami o Vánocích? Já jsem bydlel předtím se česká rodina, předtím se znali jsme. A je pravda, že já jsem nejel, de facto jsem byl jako šéf. Já jsem si lehnu v gauše, sukroví a čuměl jedna pohádka za druhá. A ty tři osítky pro Popelka, Čipková Rušenka, no já se to říká. Čípková Ruženka. Určitě taky taková pohádka bude někde. Dobře, Čípkovou Ruženku necháme raději stranou a zůstaneme u statečného kováře. Zábavu plnou ohně a tepla si pro nás připravili zážitky.cz. Ale jinak v České republice v zimě zima. Jak to tady zvládáte? Ne? Nechtěli byste se vrátit na Kubu, spíš tam se já ne, já nemám rád teplo. Ne, vůbec. Ne. Na můj minulý život já jsem byl asi Eskimál. Eskimál. Já miluju zima právě. A jak tedy vypadají Vánoce u kubánského návrháře a bývalého belgického vojáka? My Vánoce slavíme většinou ve Francii. Rodina, takže to je trošinku jiný styl než český, ale když jsme tady v Česká republika, to jo, to dodržujeme všechno, co je vyzdová. Nejíme tu kápra, jak se tady jí, my jíme jehnější. Na Kubě my neslavíme Vánoce, na Kubě ne. Žádné vánoční tradice nemáte? Komunismo, kapitalistický propagace prej. My slavíme spíš Silvestre. Dáme si společné večeři, žádný dárky, není peníze na dárky. A pak se začíná pářit, hlastá se a tancuje se až do rána. Pánové, kde jste se vůbec poznali? Jak to vzniklo? Teda ty si ale zvědavý. Já jsem zvědavý. Na diskotéka. Je to 26 let zpátky. Předtím se ale Osmany vypadal úplně jinak. No. No, co jsi měl tě na hlavě? Já jsem měl afro, tenkrát Kubánci nosili právě ten afro. A já jsem měl, vypadá, můj táta vždycky říká, že vypadám jak mikrofon. To se ti líbilo? Protože já jsem byl... Ne, to se mi nelíbilo. Líbilo, prosím, půl litr po mně. No já jsem hledal, kdo by mohl o mě doma uklízet. Dobrá. Na to si ho zbalil, když to nebylo afro. Své ano si řekli v Belgii a to nejen proto, že Guy tam odtud pochází. Na rozdíl od Čech je tam sňatek uznáván jako manželství. Ježišmarja, o mě tady nervuje. Já se musím koncentrovat. Já doma prudím a zkasuju. To je málo, musíš dávat, tak ještě bílý musí být. Jak to bude s tím dítětem? No. Nebude. Říká, že neumí vyměnit plínky.
Co teda bude? Pejsek. Říkají, protože jsem starý na to. Já jsem starší než on. A neplodný. No, já jsem plodný. Ty jsi neplodný. Kdybych já byl kovářem. Vykovat podkovu není žádná sranda, je to práce pro umělce a tím Osmany rozhodně je. Černé řemeslo by u něj ale nešlo moc dohromady s nalakovanými nehty. Ale co nenavidím, nebo co se mi nelíbí, je tohleto. Mám strašně špín. No vidíte moje nehty, jaký jsou udělat, ale tohle, jak se špíní, vrátí mě zpátky na ty vzpomínky, kdy jsem přijel do Česká republika a jsem pracoval v továrna pneumatik. Tam taky jsem končil po 8 hodinách práce, jsem byl celý černý jak čerta, no. Chudák kůň, který by musel nosit ty naše výtvory. Ještě, že tenhle má už o kopyta postaráno. Dobrý den. Tak, musíme, já mám pro ní podkovy. My jsme právě něco připravili. Myslíte, že by to bylo? Můžeme zkusit. Kovál. No, umí. No, vidíš. Dělali jsme i lodičky. No, ale pokud si veme ty Gyovy, bude mrsák. Bude kulák. Tak kdo má nejhezčí? Já mám nejhezčí. Ne, já mám nejhezčí. A tak končí pohádka o třech skoro kovářích. A jestli se nedohodli, tak se hádají až do dnes.